Ak by bol dôvod len to, že pribral niekoľko kilogramov navyše, ja by som sa vôbec nemal ukazovať nikde, ja som stúšil ako prasa, ale budem sa snažiť schudnúť. Ne, on nevypadá tak hrozne, on si dělal legraci, že to mám radši říkať, aby si lidi nemysleli, že takový workoholik. Že nevyzerá tak hrozne, ako ja si myslím. Ne, ste dobrý. Dobre, takže ďakujem pekne. Spomínala si, že All-Star sponzoruje tých pretekárov, tých súťažiacich. Koho aktívne máte? Alebo aktuálně máte v tom portfoliu? To ti nevyjmenuju, protože těch lidí je opravdu hodně a ono je to vlastně proto, protože každý ten stát, kde prodáváme, a že je těch zemí dneska přes 47, kolem 50, tak nejenom, že Německo sponzoruje určité závodníky, ale třeba i já v Čechách za All Stars Česko sponzoruju závodníky. Renatu Ticháčkovou momentálně, Jitku Papežovou, Dalibora Hájka a máme tam ještě Tomáše Hrona, což je thajský box. No Renata závodí dneska tady, takže ji hrozně držíme pěsti. Tak to jsou vlastně 4 lidi za All Stars Česko. A takhle, když by se to k tomu přičetlo, tak těch lidí je hodně. Každopádně teďka, třeba co se týče profi scény, možná, že to by tě zajímalo. Nemáme nikoho. Ne, my jsme dřív vlastně měli Denise Jamese. Smlouva vypršela, Denis si našel někoho jiného a momentálně ani nehledáme úplně zas až tak ty profíky, protože si myslím, že ani ten trend jakoby široké veřejnosti se nelíbí. Profesionálové opravdu potřebují hodně, stojí všechno, všeho moc a hlavně evropská firma pro profesionály není ani až tak zajímavá, že jim jakoby nepomůže v té Americe k tomu, aby dosáhli lepšího výsledku. Pro profíka je prostě nejlepší, když má opravdu sponzora v Americe. Například Muscle Tech. V podstatě cokoliv, co je americké, nemusí to být ani Muscle Tech. Ale jo, dělám si legraci. Muscle Tech je teďka vlastně pro ně nejprestižnější firma. Takže určitě dělají dobře, pokud je osloví taková firma. Šla bych tam taky jako závodník. Ale my jako značka, která chceme prodávat, nepotřebujeme mít profesionály. Takže když bude nějaký, že je třeba Čech, anebo Slovák. Slovák, anebo Němec, že prostě se to hodí i do toho marketingu, tak určitě se tomu nebráníme, ale za každou cenu tam mít Američana, proč? To momentálně třeba mám spíš v plánu něco úplně jiného, tak jak bylo na FIBu, na veletrhu, byl casting na nejhezčí, jakoby, body fitness tělo, nebo jak to nazvat, fitness model, tak něco takového bych chtěla udělat i v Čechách, jakoby fitness model casting pro muže a ženy a s nima potom pracovat právě i ohledně tréninku a výživy, takže něco takového, aby jsme se spíš přiblížili těm normálním konečně cvičícím lidem v posilovně. A samozřejmě potom to neskôr reklamně využít. Spomenul som tých Slovákov, čo sa týka sponzoringu. Vieš, čo je zaujímavé? Na Slovensku slovenské firmy, ktoré vyrábajú doplnky výživy, tých Slovákov alebo Slovenky nesponzorujú, alebo sponzorujú ich len veľmi málo. Dám príklad. Marian Čambal má zmluvu s Nutrendom. Piťo Havlík má zmluvu s Vital Maxom. Aminostar oslovil Peťa Tatarku. Je možné, že All Stars v dohľadnej dobe by mal záujem o niekoho zo Slovenska? Prípadne, čo by ten Slovák, Slovenka mala spĺňať, aby dostal nejakú zmluvu z All Stars? No, zcela upřímně si myslím, že tady je to opravdu na panu Matějíčkovi a musel by do toho vstoupit jako All Stars Slovensko. Tak, jak já prostě dávám za All Stars Česko závodníkům. Je pravda, že Němci nám pomáhají, není to zase, že bych všechno zasponzorovala já, ale převážnou část já. A s tím Slovenskem těžko říct, no to by, když je ten... Tam je vždycky problém u toho závodníka ten, že nehledáme jenom závodníka, který vyhrál soutěž a je nepoužitelný pro marketing. On může být výborný na pódiu, ale pokud se neumí prezentovat na veletrhu, pokud prostě nerad fotí, pokud se nerad ukazuje, tak je pro firmu opravdu nezajímavý. Takže třeba konkrétně Renatu Ticháčkovou jsem si vyhlídla já. Nebyla ani mistryní republiky, ale byla strašně fajn, byla hezká holka, dala se s ní pracovat. Je týmový hráč, prostě ona je bezkonfliktní, bezproblémová, je prostě bezvadná. Takže určitě si myslím, že ta firma hledá raději někoho takového. Jako vítěz se dá dobře použít na nafocení, ale tím to končí, pokud není komunikativní. A to je trochu málo za to, co ti závodníci chtějí. Takže pokud závodník chce
finanční částku, výživu a já nevím co všechno, tak musí něco nabídnout. A většinou na začátku nabídnou víc, než pak jsou schopni opravdu splnit. I co se týče třeba formy, že jo, kulturistika. Měsíc vypadá dobře a pokud celý rok potom nezávodí nebo nezávodí 2 roky, tak má sice smlouvu, ale 2 roky je pro nás uvozovky dole nahoře nepoužitelný. Takže opravdu záleží jenom na přístupu závodníka, pokud se chová profesionálně, tak si myslím, že sponzora má nebo ho prostě sežene.